Neštěstí nechodí po horách, ale po lidech, jak praví staré přísloví. A tak v roce 2005 museli hasiči zasahovat u 314 požárů zaviněných špatným stavem komínů. Vznikla při nich škoda za více jak 51 milionů korun a zraněno bylo 22 osob. Proto si vás dovolíme upozornit na některé příčiny jejich vzniku. Čištění a revize komínů by se měla provádět alespoň před začátkem topné sezóny a po jejím skončení. Platná vyhláška předpokládá čištění a revize 2x až 6x ročně podle příkonu topidla a druhu paliva. Nezapomeňte, že dnes si kominickou firmu musí zajistit majitel objektu. Komín musí mít nepoškozené zdivo, musí být dobře vyspárován a pokud možno omítnut. Mezery v komínovém plášti, netěsnosti ve spárách nebo praskliny jsou velmi častou příčinou požáru na půdách. K tomu se ještě přidává nedostatečná vzdálenost hořlavých předmětů od tělesa komínu. Proto si pamatujte, že bezpečná vzdálenost je minimálně 1 metr. Vymetací a vybírací otvory musí být opatřeny dvojitými plechovými nebo betonovými dobře těsnícími dvířky. Hlavně ve starých chalupách můžete nalézt zazděné trámy v komínovém tělese. Je jen otázkou času, kdy začnou doutnat a následně hořet. Další příčinou vzniku požáru může být špatné zaústění kouřovodu do komína. I to je třeba před začátkem topné sezóny zkontrolovat. Pokud již požár vznikne, okamžitě volejte hasiče na linku 150 nebo 112. Nepodceňujte možná nebezpečí, protože štěstí přeje připravený.